Jsem Tima. Bude mi 14 let. Chodím do speciální školy superhrdinů Bosnůřska. To je můj kamarád Hector. Funguje jako světluška. Umí zasínat a rozsvěcovat světla, jako v hororu. Bavíme se spolu už dlouho. Je jediný, který mi rozumí. Jsi to neudělal, že? Se zeptáme někoho, jestli to má taky. Tam sedí Mindy. Zrovna čte Valerie myšlenky. A nikdo ji tu hlavně kvůli tomu nemá rád. Když už jsme u té Valerie, tak vám řeknu její schopnost. A ta je procházet s dmy. Ale je tu jeden háček. Někdy se stane menší nehoda. A tohle je Nina. Dalo by se říct vládkyně času. Umí cestovat do minulosti. Jediné, co musí udělat, je zavřít oči a představit si, jak daleko do minulosti se chce vrátit. Tímto se dostáváme k Naomi. Přesněji její schopnosti je předpovědat budoucnost. Zkrátka jako věštkyně. Takže moc dobře ví, kdy se někomu něco stane. Anna, která se umí teleportovat, takže u těchto chvil nikdy nechybí. Tamhle je Charlotte. Umí se proměnit v cokoliv chce, ale většinou mlčí. Tohle je naše Úča. Moc ji nemusíme. Hlavně Claire, kterou učení zkrátka nebaví. Ale tato věc pro ní není překážkou. Když učitelka ho žvaní, tak ji umlčí jako třeba minulý týden. Vidíte tamhle tu černou skvrnu? No, tak to je Elisa. Zrovna asi nemá moc dobrou náladu. Většinou má deprese. Tady přichází Leo. Náš hezón třídy. Všechny holky po něm jedou, včetně mě. Leo má super rychlost a stihne každou hodinu, i když se chvíli předtím fláká někde jinde. Jednou dokonce i předběhl školní autobus. A jakou schopnost mám já? Já nemám nic. Ostatní už svoji schopnost objevili. Jen já, celých 7 let nic. Jsem na této škole jen díky svým rodičům, kteří jsou taky hrdinové. Ať to se ti líbí nejvíc. Čau. Co na mě koukáš, nemají vůbec šance odbalit, mají úplně primitivní schopnosti jako každý ostatní. Asi máš pravdu, ale já už bych taky chtěla znát tu svou. Chápu. Mami, mami, dívej, co jsem našla. To je květina. Co je to květina? Kde jsi vzala? Našla jsem ji. Květina, no. Ty jsi to neslyšela ještě? No. Tak jak ti to řeknu? Víš, před mnoha lety tu u nás na zemi bylo daleko více radosti. Všude rostly květiny, které lidem krásně voněly. A lidé je milovali. Až na jednoho superpadoucha, který měl neskutečnou ničivou moc a zneužíval ji. A jako asi každý padouch, neměl ani tento rád lidskou lásku a tak zničil veškeré květiny a na zemi nastal smutek. Ten padouch se už potom neukázal, vypařil se. Lidé zapomněli, jak jsou květiny překrásné. Tu květinu musel vytvořit nějaký úžasný superhrdina. Někdo, kdo může navrátit tu radost do světa. Tak děkuju.
vlastně pokročila v hledání své superschopnosti? Nic moc. Včera jsem našla nějakou květinu, tomu říkala mamka, a byla překrásná. A váže se k tomu nějaká legenda, ale jinak nic moc. Svoji superschopnost jsem pořád nenašla. Květina, co to je? Jak to vypadá? Před x lety byl jeden pán, který zničil všechny květiny na světě. A necháš si udělat náušnicu? Ej, to, že máš tak dlouhý vlasy. Ostříhaj se pro... Co to je? Co to je? Co to je? Kdo to je? Co to je? Co to je? Kdo to podělá? Jo, jak jsi to udělala? Já ani nevím. Wow. No a ptáte se, jak to dopadlo? Svět jsme nezachránili a ničí život taky ne. Ale třeba jsme někomu udělali radost. Otevřeli jsme si totiž květinářství.